Teď sledujte, co jsem našla. A tady. Jako lidi. Já se zblázním. Tak to se mi nevejde ani do košíku. Tam je ještě jeden. To je sen. Tak já vás zase zdravím, kamarádi. Dneska je úterý 24. září. Od rána tady prší u nás na Karlovarsku. A já si říkám, jako už jsou to dva dny, co jsem se sem nešla podívat na křemenáčky, a já si říkám prostě teď, když přestalo pršet, ty slimáci vylezou a začnou žrát moje křemenáče. Tak to teda ne. Takže jsem se prostě musela okamžitě vypravit. Takže jdeme na to, přátelé. Snad budeme mít štěstí a ty svině plazivý nám všechno nesežraly. Tak jdeme. Tak podívejte se, jak on nám tady vyrost krásně. No dobrý den. Vy jste krásný pán. Nádherný. To mám radost, takový malinký. Tady pod lísteček jsme ho dávali. Malinkatý byl. A já tamhle vidím dalšího. Tady. No jo, tady ten lísteček překáží nám. No, podívejte. Už ho teda ohlodávali hajzlíci. No jo, takže rychle do košíku. No a tady jsme našli jednoho výstavňáčka. No ten je. A hned vám ukážem, co jsme našli tady zase v té trávě. Teda, já se bojím, že už to bude kaput, ale mrkneme se. No, on asi není úplně špatný. No tak ten je pěkný. Ten je dobrý. No tak super, tak já ho vemu domů a uvidíme. No a tady ty dva, podívejte se na ně. Já jsem je vykopla. Taková krása u košíku. No to je prostě šílený tady s těma kozáčkama. Jdeme se podívat, jestli tu nejsou další. Jako přátelé, tak teď sledujte, co jsem našla. Tak ty jsou. No a tady jsou další dva. No ty bláho. Ty jsou dokonalí. Další. Krása. No a tenhle. Aha. Co tady největší? No ten je taky skvělej. Podívejte se. Bílý rourky je pevný. Super. Hej, ale tamhle. Ještě teda, než se vrátím k těm dalším kozákům. No co pak nám to tady sedí? Opuštěný takhle. Takový krásný. A tady další. No tak. To je nádhera. Tak to jsem si ani nemalovala takhle. Hoho. Jako ty kozáci. No. Tak počkejte, přátelé. Ještě jsme to tady nepozbírali všechno. Ještě tady ty dva fešáci. No, tak to je nádhera. Na jednom místě. A vidím ještě jednoho. Hele. Je, ožranej, no, to jsem si myslela ještě, že jsem pro něj přišla. Chudák. No to tady zakryjem. Tak jako to je úžasný. Podívejte se, jenom jsem sem vylítla. Jsem tu asi 10 minut, paráda. Jako přátelé, tady taky je. Podívejte se.
No tak ten je překrásnej. Ten je naprosto boží. Moje místečko v Roštičku. Jo. Já už tam něco vidím. Je tam čumprdlik. Takže podívejte. Je tam. To je prostě, tohle místo je zlatý důl. To není možný. O, a vidím kozáka. Jú. Krásnej. To je prostě, tady je po každý aspoň jeden. To je bomba. A jdeme by do toho kozáčka. Jo, tamhle je. Tamhle je, tak aby ho tady nesežrali, že jo? V té hnusný slimáčce. Vidíte ho? Ah. No krásnej. No a to už vypadá na kozáčka březovýho. Ten nemá hned ty modrý tóny na bázi třeně. Paráda. No a tady je jeden, co jsme si ho tu nechávali. Ale vidím, že už začíná být ožraný, takže musím ho vzít. No, krasavečka maličký, jo, bohužel. Tak teď, přátelé, teď mám infarktový stav. Sledujte to. Tak, počkejte. Tady jeden. Druhej. Třetí. Čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct. Jsem in the shock. Takový prdělkové. 17. No tak to jo. No já je tady budu muset nechat. Vemu si akorát tamhle ty svítící, ty dva největší, tak je tu nechám. No a tady v příkopu další. Toho ohryzávaj, toho vemu. Ať se trošku potěším. Srdce mi krvácí, no. Hele, musím je tu nechat, no, tak při nejhorším si je veme někdo jiný. Co se dá dělat, ale jsou teda to, jako jestli vyroste. No to, jako zítra, dá. Zítra jsem tu znova, jako to nedám. No hele, toho jsme neviděli. To je kouzelný naprosto. Opatrně. A tohle tady necháme. Je, on je tam taky. To je plný, hele. Všude jsou ty mini hlavičky. Nádhera. No nic, tak odcházím zase o kus dál, protože to je jako... Nádhera. Jako... No, ježiš, já vidím zase ty kozáky, ale kolik. Hele ho. Tady ty. Tady další. No to je. Tamhle vidím obrovský. A tady. Jako lidi, já se zblázním. Podívejte. No tak to je pan kozák. Tady má ještě kamarády. Ježíš, já je nepoberu. Tady v tom hlohu. No a tenhle. To není možný. Další krásnej. Jako a tamhle
No tak moment, moment, moment. Tak jako tohle, no tak to je ráj. Tak to je kozákovej ráj. Sledujte to. Hele ho, hajzle. Už si tady na ní pochutnával. Ale tohle, to je něco nádherného. A tamhle vidím další. Jako tak, já se ale úplně zblázním. No. Tak postupně. Tady jsou tři. Tamhle je další. Podívejte, oni jsou dva. Ne, tři. Čtyři, pět. No ty krasy, je, teď jsem ztratila klobouček. Tady je další. Podívejte se jenom tady. Tak já jdu pobrat. A sledujte tady. Podívejte se. To je samej kozák. Tady taky. Tak to jo. Je. No teda. Tak jako tohle jsem nečekala. Jo, jsem úplně in the shock. Podívejte se na to. To je prostě, ale jak oni jsou dokonalí. Tohle dokonalost sama. Tyjo. Tak podívejte se. Já je neunesu. Tak, a já tamhle mám pocit, že vidím dalšího. Jinak tady vidím i malinký, ale ty tady teda nechám. Protože tohle je masakra. Jdu ještě tudy teda. Jo, jo, je tam. Je tam schovaný. A dva. Dva ještě fešáci. Tak to se mi nevejde ani do košíku. To je hustý. K kamarádě a já jsem zalezla do největšího roští, protože vidíte to. A tamhle další. A tady jsem někde před chvílí viděla ještě jednoho. Ale toho tady nechám. A vemu si tyhle dva krasavce. Nejkrásnější na světě. To je prostě... Hej, dneska to je teprve Klondike. Já jsem úplně hotová z toho. Nádhera. Takže kamarádi, já jsem úplně hotová. Pojďte se podívat. Já jsem vylezla ze křoví. A hele, ten je. A tady. Tady toho tady necháme. Tady toho už ožíraj. A tady je ještě jeden. Už taky ožranej, no. Tak. To je neuvěřitelný. No a tenhle ten krasavec. Toho taky žerou už, ale ten je boží. Dneska opravdu mě odvezou s infarktem. Sledujte. Tam je ještě jeden. To je sen. Tak pojď, kamaráde. Tak to je bomba. Tak tomu už se říká pořádný macek. Co ten druhý? Jo, ten je takový akorát krásný. Úplnej bůh. Tak to je fakt. Musím jim to tady zakrýt zase.
No tady ještě jeden. Oh, tady další. No podívejte. Ježišmarja. Mně už se nevejdou do košíku. Poprvý letos se mi nevejdou houby do košíku. Já jsem úplně z toho hotová. No sledujte, co je tady. V tom případě je tu nechávám, protože to je jako mazec. Mně se úplně motá hlava z toho obrovského křemenáče. Něco neuvěřitelného. Podívejte. Jako, chápete to? Co budu dělat? Asi slíknu bundu. No a tady jsem, přátelé, našla úplně zase pidi. No to je nádhera, tady jich ještě bude, já jsem úplně hotová. A konečně jednou nemůžu unést košík. A já tamhle dá vidím dalšího. No to ne. Vidíte to. Další krasavec. Jdu do něj. Tamhle vidím dalšího. Tak ještě tady pro ty jdu. Jinak jsem našla tady ty dva takový pěkňoučký, droboučký kluky. A kde je? Ha, tamhle. Oh, aha, to je jiný. Pozor, pozor. Ježíš, a tady je nějaký, někdo ho to. A hele, jeden, dva. Tady jsou malinký. A tady tři. Tady čtvrtý malej, ožranej. Oh. No tak to je. Tak to je velká paráda. No. Tak, drazí přátelé, já jsem úplně v šoku. Konečně mám narvaný košík poprvé tuto sezónu takovejhlema nádhernýma hřibovitejnýma houbama. A víte, co je největší sranda? Jak tady takhle sedím, jo? Tak jsem zjistila, že mi za zádama se roste další. Já už musím domů, protože to jako bylo něco neuvěřitelného. A já jsem fakt úplně totálním sedmým nebi a vůbec jsem tohle nečekala. A to jsem vydržela jenom dva dny od toho, co jsem tady byla naposled. Takže já jsem úplně šťastná, protože tohle přesně miluju. Čau a příště zase v lese.